Ahoj, zdravím tě na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co Adela si dneska pro nás připravila. Pokud ještě nemáš u mě odběr, tak mi ho dej, děkuji ti. Mám, jo. Tak já vás zdravím na mojím YouTube kanále a pojďme se podívat na dnešní procházku s Adelou. Uvidíme, jestli tam má Rika pejska tentokrát. O, říkáte si, nemůžeš točit cizí barák, já se těm lidem, co tam bydlej, omlouvám, jo. Adelo, proč si jim omlouváš na video? Oni se třeba na to nedívají. Nebo jsi šla na ně zazvonit a omluvit se jim, že jim natačíš barák, nebo co? Ale takovýhle přesně baráčky jsou v cizině, třeba jako je Tennessee nebo takhle. A mně se ten jejich barák tak líbí, že takovýhle domeček bych si do budoucna představovala. Adelo, takový domeček v životě nebudeš mít v životě, protože ty jenom utrácíš za kraviny. Ty neumíš šetřit, ty nejsi člověk, co se našetří na barák. Ale hledá na pronájem, ale i tak. Tam budeš chvilku v tom pronajímu baráčku a tím to končí. Zase se ti bez tak něco nebude líbit. Si ho můžeš teda možná nakreslit na papír a pak ten takový baráček budeš mít. A hlavně, když se podíváte za mě, čum teda ten výhled. Jako já úplně lituju toho, že o tohle místě v Praze nevím. Adela, prosím tě, kdyby si častěji chodila na procházky někam do lesa a prostě dále od baráku než 5 minut, tak o takovém místě víš a víš ještě o lepších místech. Že ty radši budeš sedět někde kousek od baráku 5 minut na lavičce a budeš natáčet TikTok. A že se tady nesehnala pro nájem. Letu, protože Praha 2 je šílená. Prostě tam klid mi nikdy od hejtu nebudu, jo? Adelo, to není Prahou 2. To není Prahou 2. Můžeš bydlet kdekoliv, ale stejně ty hejty budeš mít. Protože ty jsi je udělala sama. Takhle jsi to prostě udělala sama, tak si tak žij. Chápeš to? To je úplně jedno, kde budeš bydlet. Ty furt stále nechápeš, víš, kolikrát se stěhovala? Vždycky jsi na něco vymluvila. Ale prostě to je furt dokola. Prostě, a když se podíváte, že tady taková ta cesta. To je prostě všechno kolem, když se podíváte. Tam Honzík. Úplně prostě nádhera, jako jo. Já prostě, a hlavně tady ten barák jsem si prostě... Já se fakt těm majitelům omlouvám, že ho natáčím, jo. Ale když mě se ten barák tak líbí, to je tak nádherný baráček tohle. Ano, Adelo, aspoň ten baráček máš na videu, protože ty ho v životě vlastně nebudeš. Protože nikdy si na to nenašetříš peníze. Nikdy. Prostě nikdy. V životě. To ty, jo. A ještě když ho na Vánoce si ozdobíte vánočně, víte, jak to musí být krásný. A nebo tady, jak je to křoví prostě. Mně přijde, že ta holka v životě neviděla svět úplně. Ona se úplně diví, ona se neviděla v životě křoví a baráčky jako. A do toho jako znaš jenom paneláky a cestu a tak dále. Jako to je úplně normální u nás, když jdu ven. Tady to vidím každý den, denně prostě. Křoví vidím taky denně. Baráky vidím prostě taky denně. A to tvoje ozdobování na Vánoce? No už víme, jak by si ozdobila ten barák, prosím tě. Ty totiž neumíš ani udělat normální Vánoce člověku. Jo, a když půjdeme, počkejte, když půjdeme dál, tak ještě uvidíte jednu nádheru. To se mi taky líbí. Prostě jdete se na procházku, jednoduchý. Ale Adelo, já si neviděla ještě Rikouška. Ten tam není, že? Zase si ho nevzala. Zase ho nechala doma kadit jenom na plinku. Já myslím, že Rikouškovi by se tam hodně líbilo. By se konečně proběhl. A kdyby nemohl nahoru, tak bys ho vzala do ruky. Ale ty ho radši necháš doma, že zavřeného? A jdeš se projít ty s Honzou. Jako, já nechal, proč toho pejska nevezmeš sebou. Jděte se mnou na prochajdu. Jděte se mnou na prochá skokat. Prosím na chodník. Honza. Já vidím, že furt Honza má nějakou nakupní tašku přes rameno. Já nechápu, proč Honzovi nekoupíš tašku pro psa, kterou by mohl mít na rameni. A kdyby ten Rikošek nemohl, tak by náhodou si ho vzal na rameno. Adelo. Senek bez tak v té tašce nosí kraviny, tak proč by si nemohl vzít Rikouška na rameno, kdyby náhodou nemohl? Proč ho nevezmete s sebou? Já myslím, že by to vůbec nevadilo. Vy toho psa maximálně vedete 2 minuty před barák a ten to končí. Proč ho nevezmeš na takovou krásnou procházku? Já to prostě já tomu nerozumím, Adelo. Ten pes potřebuje jít ven. Na další procházky. Nemůže být furt zavřený doma, pochop to. A uvidíme třeba, ještě uvidíme kolem nějaký hezký baráček.
Adela, to si šla prohlížet baráčky nebo si šla prohlížet přírodu? Já myslím, že by bylo vám líp někde v přírodě možná. A i kdy Kouškovi by tam bylo mnohem líp. Co je tohle, to jaká škola? Adelo, co to je zase za obličej? Co to je zase za hnusný obličej? Když jsme ti říkali několikrát, když se natačíš z blízka, tak se takhle moc neukazují. A nedělej takové hnusné ksichty. Je to strašidelné. Pak nás vždycky odlákáváš od toho videa. Česko-anglická škola, tohle ten krásný barák, jo. To je hustý, jako. To je lidi, jako... Já bych se vybrala být tamhle, jestli vidíte ten panel, tu novostavbu, ten panelák. Tam si já vyberu byt, vám říkám, a tam budu bydlet. Víte, lásko? Ano, i kdyby si tam bydlela, tak stejně v životě tam nebudeš mít klid. Nikde prostě nebudeš mít klid. Už si to prostě pro jednou uvědom. Ty hejty máš úplně všude, po celé republice. Myslím se odstěhovat někam do ciziny, tam, kde tě ještě nikdo nezná. Ale tam tě bez tak taky znají a klepou si na hlavu, prosím tě. Jakože... Odstěhuj se kamkoliv, ale stejně to bude úplně všude stejné. Možná v Praze je to trošku jakože více toho, ale jakože jinde to bude úplně to samé. Vždycky se na něco vymluví, že ti nefunguje doma a potom se zase budeš stěhovat. Tak anebo tady ten domeček, který je taky krásný, hej. Zlato. To je nádhera. Čumte na to, jakože lidi, jako to je fakt nádhera. My, Adelo, koukáme, jak ty objevuješ nádherně svět bez Rikouška. Jako, Adelo, prosím tě, příště tam vem Rikouška, přestan objevovat nějaké baráky, které můžeš vidět denně, plně denně, kdyby si chodila na ty procházky. Jenže ty radši prostě budeš doma sedět na TikToku, nebo sedět kousek od baráku na tom TikToku a žebrat o peníze, aby si měla vůbec na ten nájem. Kdyby si chodila možná více do světa, tak možná poznáš tu realitu. Jenže ty znáš jenom sociální sítě. Tohleto. A když se podíváte za mě, ten výhled. A takhle za mě. Prostě došli jsme někam. A přitom já se v Praze narodila. Jako, narodila jsem se na Praze 5 na Motole. Žila jsem na Zbraslavi, jo. Ale tady tu ulici jako vůbec neznám. Jak jsem říkala, Adelo, kdyby si chodila ven, tak ty ulice znáš. Jenže ty prostě sedíš doma před barákem a prostě, nebo kousek spíš od baráku a vysíláš na TikToku. Ani toho psa nikde nevezmeš. Kdyby si ho prostě brala na ty procházky, tak už dávno možná projedeš celou Prahou. Jenže ty radši budeš prostě žebrat a nikam toho Rikouška nevezmeš. Teď si vzala Čoklíka Honzika. Ale co z toho? Čoklík Honzik nepotřebuje vyvenčit. To Rikoušik potřebuje vyvenčit. Vila na Vinici, hej, tak koukejte na ten název, počkejte. To je hezký název tohleto. Vila na Vinici, to je hrozně hezký. A koukejte ten kopec dolů a jaký to nádhera prostě. A tady, když se podíváte, já prostě miluji přírodu, já jsem prostě blázen do přírody. Adelo, ty nejsi blázen do přírody, Kdyby jsi byla blázen do přírody, tak chodíš denně. Denně na nějaké výlety, procházky a tak dále. Ale ty miluješ ulice, ty miluješ paneláky, ty miluješ to, aby tě lidi sledovali. Ty prostě nemiluješ přírodu. Protože člověk, co chodí do přírody, chodí denně, anebo aspoň obden, a baví ho to. A nenatačí o tom videa. Jako ty nemiluješ přírodu. Ty miluješ sama sebe. Já jsem byla zvyklá jako na táboře, prostě sbírat borůvky. Prostě nádhera, jako na koně jsme chodili na táboře, když jsem byla malá. Napište mi určitě do komentářů. Ano, na táboře jsi byla někde v 15, v 16, ve 14 letech. Ale teď je 30 roku. Chápeš to? Kdyby si milovala sbírání borůvek, jezdit na koni, tak to prostě děláš. Jenže ty to prostě neděláš. Tebe baví úplně něco jiného. Jednou si zajdeš na procházku ještě bez Rikouška a děláš to úplně halo. Stejně takhle nebudeš chodit denně. Jednou jsi to udělala a tím to končí. Ažu pod video. Jestli znáte, je to myslím, že kousek od Moravy, nebo je to na Moravě dokonce možná. Jestli znáte, jak tam byl dřív, teďka už z toho udělali herecký hudební tábor, jo, což mě naštval ten nový majitel. Jako proč by tě měl naštvat, stejně na ten tábor jezdit nebudeš. A jestli to ty děti baví, tak proč ne, že? Jo, jestli znáte tábor,
na Jemčině. Jemčina, jestli se nepletu, je... No, je to u Moravy, abych řekla. Instama, co to... Myslím, že ten tábor neznám a bydlím na Moravě. Myslím, že bude kousek dál a dál. Určitě nebude na Moravě. Možná někde u Moravy, ale nevím, pochybuju, nebude to tady někde. To je? No prostě každopádně teďka nebude tady toho posranýho. Jinak Honza už po druhý mě zatáhnul do kopce. A přitom víš, já mám krámy, ty vole, nemůžu do kopce. Tak proč jsi někam lezla, když máš ženské problémy? Jako to jsi myslela, že půjdete po rovince, nebo co? A dalo, proč jsi někam lezla? A teď se budeš vymlouvat, že ti táhá do kopce a tak dále. A já nevidím v tom žádný problém. Holky, co mají měsíčky a své dny, spíše bych to takhle řekla, tak chodí do práce, makají a ty nevylezeš ani kopec? Jako, já v tom nevidím prostě problém. Prostě každá holka má ženské problémy. Někdo to má horší, někdo lepší. Ale určitě se na to nebude vymlouvat a vůbec to říkat do videa. Či jsem někdy řekla, že mám zrovna na to své dny? Řekla jsem to tady tým lidem? Ne, proč bych to dělala? A tady ta příroda prostě kolem nás, to je prostě nádhera. No, a tam kdyby si vyvenčila rikoška, tak by to bylo úplně paráda, Aďo. To by byla úplně paráda. Jenom ho vzít ven. Ale užívám si to jako jo. Aká jsem taková utlumená, že prostě jsem smutná, veselá zároveň a prostě snažím se být hodná po těch práškách, co jsem začala na ty deprese brát. Adelo, ty prášky ti nepomáhají, to jsou doplněk stravy, aby si maximálně trošku nebyla ve stresu, ale to ti prostě nepředepsal psychiatr. Kdyby ti to předepsal psychiatr, tak by ti to určitě pomohlo, ale on by ti předepsal prášky přímo na tohle, co musíš používat. Ale ne tohle, Adelo. To ti vůbec nepomáhá. Stejně jsi úplně stejná. Ty si jenom myslíš, ale pořád si jenom stejná. Jo. A mě, jak mám ty krámy, tak moc neujdu. Udechávám se, no. Teď dobem kouči. Co by si, Adelo, dělala ty, až budeš těhotná? Jako, co bys dělala potom? To teprve se budeš udechávat. Nevůli tomu, že máš své dny. Ale vůli tomu, že budeš mít břicho, Adelo. Ty bys to prostě nezvládla, tak si hlavně žádné děti nedělej. Co tam už jí procházku, jo? Já jsem vám takhle chtěla to jenom prostě takhle jakože ukázat prostě ten kopec dolů. Adelo, ty jsi na tom chtěla vydělat, proto si to video natočila. Kdyby si to totiž nenatočila, tak by si neměla z toho peníze, že jste vůbec někam šli. A tady ta příroda, prostě to je něco úžasného. Má vás všechny strašně moc ráda a užívejte si života a vežte si svých partnerů, páčko. Adelo, my si svých partnerů vážíme, neboj se. Ale ty si jich nevážíš. Taková menší procházka, si šopoholik Adel. Na Praze, kde se v životě nebyla. Výhled je prostě krásný, ano, to máš pravdu. Ale prostě tam chybí ten pejsek, prostě tam chybí. Nemyslím Čokla Honzu, jo, ale myslím pejska Rikouška. Tak hlavně, že ten tvůj opilec má zase v ruce pivo. Jako nemám nic proti tomu, když to pivo má teďkom v ruce, jo. Ale jakože i kdyby prostě tak má furt v ruce, furt dokola v ruce. Jako, umí ten kluk něco jiného pít, než pivo? Jako, on denně pije pivo, denně. Kdybyste prostě vzali radši toho Rikouška ven, kdyby radši držel v ruce toho Rikouška, ale radši bude držet v těch prackách pivo. Tak lidi, doufám, že jste si procházkový video užili. Mě teda jako jsem chtěla tam zvracet u té vejšky, jako jo. Tak jsem je chtěla zvracet, jo. Ale to místo, kde jsme v životě nebyli, tam bych chtěla fakt bydlet, jo. Adelo, my si na tu procházku radši zajdeme sami. Místo toho, aby jsme se dívali k tobě na video a dávali ti za to peníze. My si radši zajdeme na tu procházku. Jako točit na procházce videa, aby se měla z toho peníze, vážně ne. To by muselo být nějaké zvláštní video, jakože nějaké pořádné video. Ne mezi domečkama. Jako to říkám jako na rovinu prostě. Fakt nádhera jako.
fakt jsem nikdy v životě na Bráníku prostě nebyla, jo, tohle to bylo se, hlavně jsme zase byli u kousek od České televize, já už tam chodím strašně ráda. Adelo, ty tam chodíš ráda jenom kvůli tomu, protože si myslíš, že tam od tam někdo prostě vyleze a že tě tam asi pozve do té České televize. Jenže tebe už nikdo nikde nechce, chápeš to? Nikdo tě nikde nechce, jenom si všude cpeš. Potkali jsme zase auto České televize, no super prostě. A potkali jsme jednu castingovou agenturu, u které jsem už jednou byla na komparzu, fakt super jako jo. Dala jsem si točenou zmrtlinku, jo, prostě super. Fakt super, takže doufám, že jste si užili procházkové video. Adelo, ty bys si měla spíš užít tu procházku, když jsi konečně někam dostala ven. Když jsi konečně někdy zvedla zadek a šla ven. Ještě bylo fajn, kdyby si vzala to rikouška. Já vím, že to opakuju několikrát v tom videu. Ale určitě se na tohle video zase budeš dívat. Takže aby si to zapamatovala, víš, Adelo, že si ho máš taky brát ven. Nikdo ti ho nevezme, takže přestaň si tady vymýšlet nesmysly, ano? A já se s vámi budu těšit u dalšího videa. A hlavně lidi, chtěla se ukázat, stálo to 30 korun, dostala jsem to od Honzíka. Tyjo Honzo, to si dal jako tolik peněz, za 30 korun si něco koupil, nekecej. Tyjo, ty jsi teda bohatý, tyjo, na tom TikToku. Myslím to, aby si chodil do práce a koupil pořádný dárek. Že takový jakoby sváteční dáreček, takovýhle krásný kelímek na kafe. Zajímavé, Adelo, svátek si měla 2.9. Ty mi chceš jako říct, že nebyla jsi schopna od 2.9. vydat tady to video? Zase to vydáváš pozdě? Ty nejsi ničeho schopna, tyjo. Ty se jenom staráš o TikTok, aby si měla peníze hned a potom přidáváš videa na YouTube. Šmarja, zpamatuj se. Úplně nádherný, ty brdě, mi tam koupil na té vyhlídce. Takovýhle, je tam napsáno Go Coop Trend Sugar Coffee. Takovýhle krásný kelímek na kafíčko jsem dostala. Adelo, tak to se máš čím chlubit, že ti dal za 30 korun na svatek takový dárek, když vyděláváte tolik peněz. To se máš fakt čím chlubit, jako bys těch kelinků neměla dost. Fuj, něco tu lítá kolem mě. Dostala od Honzíčka. Takže zlato, děkuju za dáreček svatku. No a Honza si dal točený pivo a měl točený pivo, takže dnešní procházku a výlet jsme si moc užili. Akorát jako v půlce cesty u té České televize mě začaly jako nehorázně bolet jako žebra, to neříkám, jo? Ale v pohodě. Volo to je taky tím, že já jsem prodělala dvakrát zápal plic. Jako. Adelo, tak to počkej. Tak to počkej. Když proděláš dvakrát zápal plic, tak tě budou bolet žebra? Nebo co jsi to řekla? Plice? Že, myslím, že jsi řekla žebra? Ale prostě jak tě můžou bolet žebra ze zápal plic? Ne, Adela, to není kvůli tomu. To je kvůli tomu, že ty furt jenom sedíš doma na zadku. Tak proč ti to bolí? Protože jsi konečně vylezla po dlouhé době někam na delší procházku. Já se dím, že jsi mu tam nebrečela, Honzovi. Že chceš jít domů. Že potřebuješ natáčet TikTok. Za sebou, jo? Takže asi tak, no. Takže já vám přeju krásný zbytek dne a mám vás moc ráda. Takže lidi, jsme na konci videa. Snad se vám tohle video líbilo. Sice do toho kecám zase, ale bohužel už jsem říkala, že to kecat budu. Komu se to nelíbí, může odejít. Takže jak jsme viděli, Rikouška zase na videu neměla, Honza měl pivo místo toho. A lidi, já se chci vás zeptat na otázku. Kam chodíte vy na výlety? Máte nějaké to oblíbené místa? Jestli jo, tak mi je tady můžete napsat. Takže já se na vás budu těšit další videa. Pa, pa.